Čus lidi, vítám vás u nového videa ze hry Prince Perzie, Písky času. Proč tahle hra zrovna? No, protože jsem viděl znova film Prince Perzie, Písky času, který je fakt dobrý. Doporučuji, pokud jste ho ještě neviděli, je starý asi 6 let, co ale nevadí, je to dobrý film. Dobrý herec tam hraje. A zjistil jsem, že já jsem to viděl dřív, ale že Prince Perzie vlastně je herní série a já jsem nehrál ani jeden díl, že jo, kromě toho úplně starého 2D. Tak jsem se rozhodl, že vlastně bych chtěl věnovat vždycky jedno video o jedné té hře ze série a začneme vlastně tou nejstarší hrou a to je vlastně Prince Perzie Písky času. Stejný název jako ten film. A další vlastně díly by byly vlastně z vlastně dalších těch her, že jo. Nevím, jak se takhle ty díly jmenují, ale myslím, že to je asi tak 3-4 ještě hry tam jsou Prince Perzie. Takže teď vlastně Písky času, tak jsme získali tu díku. Já jsem někde na začátku, nehrál jsem to moc, jakoby, jenom jsem si to chtěl vyzkoušet a hra ta je jako dobrá. Baví mě. Hádanky tady jsou. Teď si musím zase vzpomenout, kde to jsem, protože jsem to nehrál asi týden, tuším, já jsem to jakoby, jsem si to sehnal, tak jsem to hrál, jakoby, jsem to zkoušel. A dostal jsem to líbilo, tak jsem řekl, že bychom to mohli natočit. A tady... musíme... šikovnou nápovědu nám to dalo, že to musíme odtlačit. Což by mě asi teďko nenapadlo vůbec. OK, já už nevím, jak se na to ale šplhá. To je ten problém, člověče. Ale já možná nemám šplhat tady, ale... no, tak to bylo hezké, že? Skáče tady jako ocas. No, tak to je super. Já teď vůbec nevím, kam mám být, co mám dělat. Zkusíme tady do toho skočit. Já vím, že tady jsem skončil. Tady nás to takhle oblízne, kdyby to bylo písečný laser. Nechci ukládat. Pustíme si vizi. Pěkně, běháme pozdí, posouváme objekty, skáčeme přes most, točíme se dokola. Ano. Nechci ukládat, díky. Teď tam leží, vole, kdyby se posral. No, takže vlastně nám to vůbec nic neukázal, vůbec nevím, kam mám jít, což je super, jako. No, tak zkusíme jít tady do té postele. Třeba se něco stane. No, tak nic, OK. Tadhle si vezmeme písek času. Nebo písek času, prostě písek. Ten si takhle vytucem. Hoši, on má rád ty sloupy. Je to dobře, že takhle můžete skočit. Sloup. Nevím, jestli máme jít nahoru po sloupech, ale tak zkusíme to, že? Za to nic nedáme. Tam se otoč. Ups. No, jsem šel asi na špatný sloupek. Já vím, že jsem šel tady dolů, jsem se dostával. No tak je, že bych zase šel nahoru asi. Počkejte. Tady ho parkour lehkej. Bylo pěkný. Tady jsme zapravili ten písek. Co když tady máme něco? Jasný, co když máme tady to posunout, že? Co když tady to máme posunout toho písku, že? Ten písek tady nebude jen tak přece, že? Teď já se jenom půjde nahoru, ale... Čekaj se to spíralo... Jo, tak... No jo, vidíte to, tam se musíme dostat. No! Jak se tam jako mám dostat, ale... pochybuji, že když vyskočím tady a pak takhle... takhle určitě ne, ale když vyskočím. A potom na neběhneš, jo, OK, takže seš prostě, nevím, prostě. Tady, tuhle sadačku mám rád, tak. Hop. No. Takže my se odsud nedostaneme asi, člověče. Chtěl se vám něco ukázat, trošku hranička, ale asi se odsud nedostaneme. Já furt skáču na ten samý sloupek, když byl prokletý, nebo já nevím, ty vole. Prostě tam tady jsme dopadli, že bojovali jsme. Teď nás to tady cuslo. Ukázalo nám to vizi, jo. A teď máme jít prostě někam dál, ale já vůbec netuším kam, takže to je prostě super. Když jdu do dveří, bylo by to takhle chvíli, kdyby nás pustili dveřma. Nope. A neskákej furt na všechno. Neotáčej se ke mně zády. Je, počkej, takhle se můžeme dát tohle kameru, mi to ukáže, kam bych mohl jít, že? Tady nic, tady jsem spadl.
furt na všechno skáče. Čiť, můžu to tam kopnout. Ha. To můžu rozbít? Ne. Počkejte, tady ní. Počkej, že by tady potom tomhle vyšplhal? Musím do toho musela trefit. To byla asi vždycky. Ne. Potom tomhle nevyšplhá, ale... Tady nahoru, že? By to asi šlo, možná. Nebo myslíte, že ne? Já absolutně netuším, kam mám jít. Jsem v prdeli, protože fakt nevím, kam mám jít. Tam, tudy se nahoru nedostanu. Já fakt nevím, ty vole. Počkejte, teď můžu tady... Vlastně jasný, já musím vlastně pokračovat nahoru, že jo? Tady jsem vlezl dolů. A tak teďka vlastně zase půjdu nahoru, že jo? Doufám teda, že jdu správnou ty cestou. Vylez tam a teďkon... To půjdu ale zpátky. A to mám jít zpátky nebo co? Jsem jako šel dolů, šel zpátky. A já... Asi jo. OK, tak jdeme na to. Hop. Hop. A hop. A hop. A hops. To je asi zamčeno, že nemají nás tady rádi. Pozor, opatrně. Co děláš? Kamero. OK. A jdeme na to. Epic fail. Počkej. Wow. Vyskoč nahoru, debile. On to nevyskočí. Jasný, no. To bylo, abych se tady zachytal, když jsem padal dolů. OK, ale... Šlo by tady tohle. Čekaj, čekaj, čekaj. A jsme mrtví. Ukážeme se aspoň díku času. Takže to vypadá, že se odsaď nedostanem. A to mě teda štve. Můžu sem skočit? No, díka času. No, debile. Takže se odsaď nedostanem. Tak to jsem moc nepředved. Takže si skočíme do hlavního menu. A já si načtu save, který tady mám. Vidíte, že mám všechny savey. Já už jsem to hrál trošičku, ale... Jakoby ty se jim mám pro případ, že by se zasek, což se mi takhle stalo. Takže vlastně tady jsem se zasek, nevím jak dál, takže na to prcám a jdeme sem na tenhle safe. Snad se trošku pohneme jakoby v tom příběhu nebo aspoň trošku dál. Tady zase nějaká vize byla pojebaná, ale neříkej, že tady jsou zase nějaký hádanky posraný, vole. Jdu pryč. Princeze jako, to teďka to byla dobrá hra, ale neříkej mi, že teď to bude jenom hádanky, ty vole, kurva, vole. To jako si budu, jako jestli to bude jenom hádanky, tak to je volně, vole, jako tady, když pojde potom, že příklad aspoň. Já nemám rád hádanky, to je, já chci prostě hrát, ne hádat. Co jako tady s tím mám dělat? Točit si tam, bum, bam, bam, parararadada. Musíme říkat, vyskočit s tím, otoč se aspoň, zkusíme to. A pojď, a skoč. Někam do prdele třeba. No. A úplně jsme to dojebali jsme to. Vrátit se v čase. Nebo už co, sed na to. Sed na to, naloudíme si to. Tohle je video, který je o ničem zatím. Naloudíme si to prostě, je to prdle. Naloudíme si ten safe, kde... tady... To ne, tady. Tak, nebudu... No, to nervy. Takže snad tady trošku bude nějaký battle, protože bych vám ukázal rád ty nepřátelé, co tady jsou a takhle. Nechci tady jenom běhat, skákat po zdech. Určitě to je zajímavý, ale mě to nebaví. Já prostě si rád zabojuju. Tak. Posun se hezky po té tyčce. Skoč si tam, hops. Tak. Pozor na to, čověče, hop, tady se skoč dolů nebo ne? Oh fuck, umřel? Umřel. Ta ještě zase můžu vrátit v čase, nevím jak se vrátí v čase, když umřel vlastně. Ve filmu to bylo tak, že to musel zmáčknout tu díku. A tady vlastně on umře a vrátí se v čase, takže... Nevím, jo, nechápu to trošku. Pusť se ty debile. Tak. Parkour, le parkoury. Tady musím vlastně nahoru, že? Já nevím, já se to nepamatuju. Hra to je dobrá pro ty, co mají rádi hádanky a tak, ale... Já jsem čekal, že tam bude trošku...
čo jak debil, vole. Mrtvé do píči. Ach, co to je za video, ty vole. To tam skáče buzerant, vole. Můžu skočit tady, tak. Ale normálně do té strany běž. Hop. Zaplať pámbu. Už tady mám proskočit takhle, že... Aspoň. Doufám teda. Jo. Tady do té tmy černočerné, to jsme on tu ještě. Teď jsem se mi někde v prdeli. Tady se napijeme té studánky, že? Nebo co to je? Hezky běžíme, hezky. Hezká grafika, to se dá jako... To bych řekl pravdu, je to hezky, líbí se mi to. Teď se tam nabumbá. To video už je docela dlouhý, ty vole, to jsem říkal, že bude takhle dlouhý, no, tak omlouvám se, že to je takhle dlouhý, ohovně a snad si ještě takové rychle něco ukážeme. Je teďko zmizá nám ta, jo, zvětšil se nám život. Díra je v prdeli, jak můžete vidět, vyskočíme dolů. Tak, doufám, že nechcípne. Parkour jak prase, tak. Lelelelele. To jsem si tady písek. Tak a teďko, no, už neběhej po ty zdi, debile. Nemáš na to, nehraj si tady na Assassin's Creed, vole. A zase, jo jasný, musím jít tady do tý. Tady musím. Musím jít tady dolů, prostě jasný. OK, jdeme. Hop. Skoč do tý, tady, no. Ale dolů. No, dolů. No, tak. Konečně tady by mohla být cutscénka. Jo, tady máme slečnu indickou, teď tam bude akcička. Kouká se jí samozřejmě ten medailon, nebo co to je, nebo talisman. Nekoukal se na oči. Dobře. Někoho mi strašně připomíná ten princ. A ty vlasy, vole, už co tam je tornádo. Jo, jo, tady bude trošku bitva. Tak vám ukážu aspoň bitvu a už to ukončíme, protože to video fakt je dlouhý. A fakt je totálně o ničem. Měl jsem si vybrat tuhle pasáž od začátku. Já jsem prostě chtěl pokračovat tam, kde jsem skončil, ale vymstilo se mi to a bloudili jsme tam. Takže voda prostě proleze, my ne. Prostě proč bychom prolezali za ní, kurva? Teď jsme ji našli, ale proč bychom byli prostě s ní, když můžeme tady prostě píchat, chápete to? Píchat brouky, co tady nás taky píchají. Takže vlastně se tady pícháme navzájem. Máme tu píchací orgie. Pořádně ho propíchneme. Oh, pořádně. Tak se ti to líbí, co? Tak se ti to líbí, broučku, viď? Tak se ti to líbí. Víte? Jak září. Ty vole, taky dostaneš. Taky tě píchnu. Promiň, nemůžu vás píchat všechny najednou. Ty vole. Ne, se zase nedá. Ne, oni jsou tak. Tak, já nevím, co jim je prostě. Já nedokážu píchat všechny najednou. A ubrali jste nám tolik hápeček, ty vole. A co ty tady jenom sedíš? Tak. No a jsou porektěný. Teď tady je studánka za mnou. Kdyby se otočil třeba, pane princ. Já vím, že se tady klep... No tak to není studánka, nebo tady je to studánka. Je to studánka, sice vyschla, ale napiješ se. Tak to se mohl napít víc, ne? A ještě se napí, chlapči, nezdíci. Víme, že jsi alkoholik. Tak, hop. No, na zeď. Mokrej celý. Nejdřív tady každého brouka opíchá, pak je celý mokrej. Tak, tady? No. Tady? Jo, tady je ta scéna. Tady je vlastně už tamto, jak jsme tam zůstali zaseklí. Jo, tady se ještě písek. Úplně. Já už tady můžu ani vstucnout, už jsem plný. Takže jdeme dál. Tady nic. No a tady je ta scéna pojebaná, kde vlastně jsme se skočili dolů, tam dostaneme tu vizi a pak už vlastně nevím co dál, prostě se tam seknu a nevím kam mám jít. Takže to je trošku takový fail, no. To se rád dělat, že jo. Nechci to dlouhý to video, příští díl z příští hry Prince Persie bude kratší, protože snad si tam ukážeme trošku taky toho boje a takový prostě toho Prince Persie trošku, ne takovýhle bloudění jenom. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno, vím, že je moc dlouhý, začátek byl bohovně, já vím, ale snad to překousnete. Takže příště zase u nějakého dalšího videa a určitě příště u dalšího Prince Persie. Další díl, tak jo, tak se mějte hezky a čus.